Zdravstvujte, tady Drogir a já vás vítám u nás zřejmě delší dobu posledního dílu Atlasu a ten bude správně o Witterbossovi. Tak se podíváme do mé chytré knížky, co o Witterbossovi víme zajímavého. Pokud je spavnut v Endu, zautočí na okolní Endermeny a může zautočit také i na Enderdraka, pokud je poblíž. Je to velice rychlý nepřítel, tudíž si sežeňte veliké množství šípů nebo luk z Infinity. Útočí projektily zvané vytrhapky, které když dopadnou, způsobí menší explozi než TNT nebo Creeper. Pokud hrajete na normál nebo hard, způsobí efekt zvaný vitr, který funguje na principu jedu. Bude vám ubírat srdíčka, ale pomalejší vlnou, myslím. Při vlivu tohoto efektu budete mít také černý health bar, takže budete mít místo červených srdíček srdíčka černé. Při ztrátě poloviny životů obdrží Wither Armor. To je jeho vlastní perk, přičemž získá imunitu vůči šípům a lektvarům. Při tomto ale nebude moct tak manévrovat a létat, jako když tuto zbroj nemá. Jako kostlivci a zombie je zraňován lektvarem léčení a ubližová a léčen je přímo opačným lektvarem ubližování. Tak a nyní se podíváme, jak takového krásného Witterbosse získáte. Ale první si vezmeme vybavení poskytnuté Herber Shoppingem speciálně na tuto situaci. Vezmeme si to, co pro nás Herbert nachystal. A nyní bychom měli být připraveni bojovat s Witterbossem. Nyní se podíváme, jak si takového kamaráda vytvořit. Tvoří se jako standardní Iron Golem, akorát ze Soul Sandu. Na vršek těchto tří bloků musíte dát tři vytrhlepky. Abych nezapomněl, jakmile bude tento boss spavnut, bude modrý ze začátku a začne jakoby blikat. A vy musíte okamžitě se dostat co nejdál nebo do bunkru jako já, jelikož když se spavne, bude následovat výbuch. Nyní předvedu. A rychle pryč. Jak vidíte, jakmile se mu naplní HP, tak exploduje. Možná je to moc nahlas. A zapneme normál. Hurá do boje s Witterbossem. Jak vidíte, Witterboss má opravdu hodně HP, a dobře se regeneruje. Tak ty půjdeš dolů. Bože, to je hlasné. Ještě slumíme zvuk, teď by to mělo být lepší. Jak vidíte, ničí opravdu velkou plochu země. A proč se nemůžu pohybovat? Doslova mě zasypávám zautočit těmi hlavy až na tři cíle na jednu. Tudíž jestli si myslíte, že s dalšími třemi kamarády to dostanete jednoduše, mýlíte se. Musíte být minimálně čtyři. Vidíte, já skoro umírám. Nyní dorazíme. Proč se mi zdá, že to řekl. Vypneme zvuk úplně. Viděli jste, jakou umí způsobit kanonádu. A dorazíme ho naším Alfonzem. Tak říkám svému meči. Da, je to pěkné jméno, já vím. A Witterboss zemřel a spadla nám z něj Witterstar. A jestli nevíte, k čemu je, je to ta věcička, ze které děláte bíkny. Neříkejte Herbertovi, že jsem vám to prozradil, můžete je totiž také koupit v Herbert Shoppingu. A já se s vámi tedy loučím, uvidíme se příště. Zatím, ahoj!